Zdravím vás, dámy a pánové, kamarádi a kamarádky, u dalšího unboxing videa. Teďka je to pro mě opravdu takový speciální. Tento balík, nebo tyto dva balíkosy, který ukážu, jeden druhý, jsem dostal jako poděkování, jako dar za roční spolupráci jednoho člověka, kterýmu se podařilo shodit pod 100 kg, nechce tedy být jmenován. A zkrátka mi jako poděkoval tady tímhle, čehož já si neskutečně vážím a cením, když jsem jako říkal, že to prostě není potřeba, ale on, hele, vyber si tohle, tamto, prostě jinak ti objednám cokoliv a ať to nemáš dvakrát. Takže jsem tak tedy učinil a máme zde, kamarádi, dva balíkose. Tohle video asi rozdělíme na dvě části. Nejdříve si otevřeme tenhle malej, ale kurva těžší balík a v druhém videu následujícím si otevřeme tenhle větší, ale lehčí balíkos. Takže já nebudu zdržovat a vrhneme se na to. Máme zde tedy takovýto balík. Co myslíte, že v něm bude? To se brzy dozvíme. Já tedy říkám, to vím, co tam je. Když si to už úplně přesně popravdě nepamatuju, ale hlavně jsem na to sakra zvědavý. Jsem na to sakra zvědav. Těším se. Takže, pomalu, ale jistě, já to dám na bok, ať si to ukážeme na kameru postupně. To je ono. Tak, začneme pěkně od začátku. A máme zde tenhle balík, který uvidíme v tomto dnešním videu, a to je balík z knihkupectví, kde jsem si objednal pár komiksů, a v druhém balíku to se dozvíte příště. Takže máme zde první komiks, který jsem strašně dlouho scháněl, a on vyšel v nějaké té edici, která Marvelovské edici, která vychází ve stáncích, jo, možná se to mohli vidět v reklamách a podobně. A ta je samozřejmě taková, jak kdyby levnější. Tohle už je poměrně, ne vzácně, že se to dá sehnat, ale rozhodně je to hodnotnější, než kdyby se si koupili právě v těch stáncích, jak to vychází celá série. No a je to tedy Marvel Tajná válka, což je poměrně důležitý komiks, tak já to postupně otevřu všechno vlastně, co tady máme, že jo, tak postupně si otevřeme a v rychlosti ukážeme, něco si k tomu řekneme. Což je taky musím určitě říct, takže tohle, kamarádi, úplně první video, které točím na přední kameru, abych se viděl samozřejmě, a který jsem se naučil přes program zrcadlově otočit, to znamená, teda pokud to neposeru, nebo pokud na to nezapomenu, tak uvidíte, jak kdyby správně, ne zrcadlově, jak kdyby obráceně, ale zkrátka správně. Takže Marvel Tajná válka. Můžete zde vidět Spideyho, nějakou červenou pizdu, teď nevím, jak se jmenuje, Kapitána Ameriku, Wolverina, Daredevila, a je to nejtemnější kapitola v dějinách Marvelu. Tak, hele, skválně se podíváme, jak vypadá tenhle komiks bez toho. Bez tady téhle blbosti. Vypadá strašně, strašně krásně. Tak jako jednoduše Tajná válka, Shield, zde autoři, celý černý, Tajná válka, nádhera. Tak já to tam zase vrátím a co říct si k tomu komiksu. Jak jste mohli před chvílí slyšet, je to jeden z nejtemnějších komiksů od Marvelu, což jako těžko říct. Já jsem ho ještě samozřejmě nečetl, že ho nemám ho doma, ale jsem na něho strašně zvědavej a jak říkám, pokud jde o Marvel Univerzum, tak patří mezi ty velice důležité. Tak, a o čem tenhle komiks je? Nejtemnější kapitola v dějinách Marvelu. Ve chvíli, kdy Nick Fury odhalí znepokojující spojení mezi nejnebezpečnějšími marvelovskými parouchy, rozhodne se jednat na vlastní pěst. Sestaví z problematických superhrdinských solitérů nesourodý tým a vyšlého na tajnou misi, kterou by vláda Spojených států nikdy nemohla uskutečnit. Což může skončit jediným možným způsobem. Gigantickou superřežbou. Do níž se zapojí celá elita newyorských hrdinů a mutantů. Jsou to sebrané sešity Tajná válka 1 až 5 plus archivu Nicka Furyho. Je to tedy kompletně celý příběh. Tak, pokud se podíváme, dáme třeba tady, jak vypadá malba a jak vypadá samotná, no tak pokud se ta píčovina zaostří, že ano, tak to vypadá nějak takhle. Bum.
Super. Sice teda ještě dočítám tam nějaký komiks, tady zrovna jsme s nějakým. No jsem hodně zvědavý na ten příběh, ale věřím tomu, že Marvel si tady tohle umí pohlídat a že tohle bude pecka. Navíc tam máme prostě Spideyho, zbožňuju Wolverina, že jo, Logan, vole, Kapitán Amerika, Bůh ví kdo ještě. To je tedy, kamarádi, první komiks. Jdeme na druhý. A to je Sakra Bifle. A to je... To bych přeskočil, takže to vezmeme takhle. A to je... Jo, to je dodací list, jasný, jasnička. To je dodací list. A tady máme Kapitán Amerika. Nevím, jestli je to přímo tohle Omnibus, anebo... Ano, to je jedno, ale Kapitán Amerika je tohle každopádně... Je to Omnibus, Marvel Omnibus. Je tohle druhý díl, kniha druhá. A kamarádi, tady tohle je epická sága Kapitána Ameriky, která má prostě legendární konec. Tohle je druhý díl, jsou tři díly. Třetí díl tady mám taky. Bohužel se mi nepodařilo sehnat první díl. Nedíval jsem se, jestli ještě někde jde koupit, nebo už... Nechte toho! Přidělej, borde, omlouvám se. Nech toho! A nebo už bohužel se to dá sehnat pouze jako přes někoho, nějakého sběratele, co by to náhodou chtěl prodávat. Což by mě mrzelo, protože když mám dvojku a ano, mám tady i trojku, tak prostě samozřejmě bych chtěl i jedničku, že jo? Prostě jo. Nebudu mít přece Kapitána Ameriku druhý a třetí díl a jednička jakože nikde. Cena za... Dostalo to nějakou cenu za nejlepší scénář. Jen tak mimochodem. Nebo co to tady píše. Tak a kamarádi, takhle to vypadá. Kapitán Amerika, život jedné legendy, smrt jednoho snu. Máme napsaný zde. Pokud bychom oddělali opět tady tuhle ptákovinu, tak to máme takhle nádherně. Kapitán Amerika Omnibus. Vypadá to překrásně a hlavně teda tady v tomhle Omnibusu, a to jako vím, se mi strašně líbí ta malba. Jak ta je znázorněná, jak ta je udělaná. Takhle to vypadá, tady máme nějaký pasáže. Tak, a Ed Brubaker dal čtenářům úplně nového Kapitána Ameriku, který je mnohem přijatelnější než jeho původní podoba. Nový hrdina se musí vyrovnávat nejen s jinou dobou, v níž se ocitl, ale také s minulostí. Pokud se vám líbil Ultimates, tady si ho vysloveně zamilujete. Co mluvám, že neumím číst, sorry, jako jsem v přísné dietě. Kapitána Ameriku mám strašně rád, už jen protože je to takovej marvelovský, jak kdyby Superman, ne, že by měl tak velký, obrovský schopnosti, ale že je takovej trouba prostě úplně nejvíc, jak kdyby hodnej, že ano. Civilní válku tu si koupím někdy jako příště, takže to máme Kapitán Amerika Omnibus díl druhý. No a proč je tahle série tak legendární, prostě tak super? Protože zde, kamarádi, máme díl třetí, a to už jenom podle názvu můžete vidět tohle. Kapitán Amerika smrt. Ano, je to série, ve které Kapitán Amerika umře. Samozřejmě je spousta komiksů, které jsou jako série nějaká, a poměrně často na konci hlavní hrdina, superhrdina zemře, pak je klasický restart a podobně. Dělá se to tak poměrně často, a to z jednoho prostého důvodu, protože právě úmrtí hlavních hrdinů lidi strašně táhne. Viz, jeden z nejslavnějších komiksů, nebo ne nejslavnějších, ale prostě když umřel poprvé Spider-Man, když umřel poprvé Superman v komiksu, jo. To byl takovej trhák a něco tak jakože nevídaného, jo, a ten komiks, už jenom protože prostě ano, tady v tomhle komiksu umře Superman, tak se ten komiks prodával takovým neskutečným způsobem, až se prostě ucho utrhlo, no, takže se pochopilo, že tohle je sakra cesta k prodávání komiksu. Omnibus, kniha třetí. No a přesně tak, zde Kapitán Amerika umře. Já přesně popravdě nevím jak, ono přece jenom ve filmech není vždy úplně přesně podle komiksů. Třeba Thanos, že ano, ten se popravdě liší poměrně hodně, jako třeba
třeba to, proč vlastně zabíjí, proč chtěl vyzabíjet půlku galaxie a tyhle věci. Ale ve filmu se mi to líbí víc než v komiksu, třeba ta jeho motivace. Jo, jen tak mimochodem, ale o tom třeba někdy samostatný díl, nějaký komiksový a tak dál. A máme tady poslední dvě knihy, které jsem prostě musel mít, protože je to podle seriálu, ten seriál je podle knížky a tak či onak to prostě miluju. A je to co? Který díl je první? Co on ukáže jako první? Počkej. Viděli jste to už? Nebo ještě ne? Já myslím, že já opravdu nevím, který díl je první, ale to je nepodstatné. A máme zde tuhle. Další komiksovou. No, teďka ještě ne, vzácnost. Věřím tomu, že tohle vzácný bude třeba za 10-15 let. Teď se to ještě normálně prodává, ale prostě musel jsem to mít, chtěl jsem to mít. A popravdě jsem zjistil, že tady tohle je. Popravdě jsem zjistil, že tady tenhle komiks existuje až u Medoeda, youtubera, který právě má jako videa pouze na takovýhle témata, jako komiksy Marvel a podobně. A jednou tam právě ukázal tenhle komiks kamarádi. A tenhle komiks není nic jiného, možná už jste to viděli, než Hra o trůny. Přesně tak. Přísežný meč. Kurva, to je slovo. Přísežný meč. Hra o trůny. A mám tady samozřejmě i další hru o trůny, to je Potulný rytíř. Já opravdu nevím, který z těch to je první nebo druhý, nebo je to jak kdyby nepodstatné a jsou to dva jakože odlišné příběhy, dva odlišné příběhy od sebe, že to na sebe asi myslím nenavazuje, ale tak chtěl bych to číst nějak posloupně, jak to popravdě vycházelo. Tak kamarádi, a máme tady Hru o trůny. Tenhle živý a napínavý příběh přináší do světa George R. R. Martina nový rozměr a žádný z jeho příznivců by si ho neměl nechat ujít. Někdo mi volá, se omlouvám, to tipnu, dobrý. Tak, příběh komiksu Přísežný meč, to je hrozný slovo, se odehrává stovku let před událostmi popsanými ve fantasy sáze Píseň ledu a ohně, tedy toho seriálu, který my jistě všetci známe. Popisuje osudy rytíře Sera Duncana Vysokého. Víte, kamarádi, co já úplně miluju? Když mi někdo volá a já to tipnu a on mi i hned volá znova. Jo? To prostě ten člověk, ať je to kdokoliv, tak prostě musí být vyjebaný. Jestli nepochopí, že třeba mi má třeba zkusit zavolat třeba za 10 minut a ne jakože hnedka. Tak, omlouvám se, kulturní vložka, jdeme dál. Takže, ještě jednou popisuje osudy rytíře Sera Duncana Vysokého a jeho panoše Ega, které jsme poznali už v prvním dílu Potulný rytíř. Aha, takže Potulný rytíř, toto je, kamarádi, první díl. A kteří v sedmi královstvích dál usilují o čest, slávu a spravedlnost. V tomto příběhu jsou už nějakou dobu na cestě, na níž původně Dunk doufal najít půvabnou loutkářku Tansel. Místo toho však skončil ve službách stárnoucího schudlého, ale velmi hrdého rytíře Sera Eustáce. A tak dále, a tak dále. Zkrátka, kamarádi, je to příběh a je to rozšíření mytologie a univerza a vesmíru Hry o trůny, což prostě jsem musel mít, protože Hru o trůny jistě víte, že miluju. Mám všechny díly na Blu-ray disku a i ve speciálních edicích některý a tohle jsem prostě musel mít. Tak, a tedy poslední je právě Hra o trůny Potulný rytíř, což tedy teď už víme, že je to první díl. A jsem teda strašně rád, že prostě tohle je teďka tak nějak jak kdyby pravidlem. Jo? Když něco fakt opravdu velice úspěšného, takže se dělají i hry, komiksy a podobně. A je to prostě bomba, rozšíření toho vesmíru, dozvíte se spoustu jiných zajímavostí, věcí a kdo prostě tím žije, miluje to, tak přece musí mít, ano. Tak. A takhle tedy vypadá poslední knížka, kterou si dneska ukážeme. Příběh komiksu poté, co přebere meč a štít svého padlého pána, je mladý Duncan, neboli Dunk, rozhodnutý prosadit se, co by rytíř. Má štěstí. Ale já jsem fakt... Co to je?
Jo, kód. Já jsem fakt strašně zvědavý, jak prostě bude vypadat jako ten příběh. Jestli bude fakt tak dobrý, nebo jestli to se jako seriálu Hry o trůny nebo knížky chytat nebude, anebo jestli opravdu tou kvalitou příběhu, intrik a toho všeho to bude tak dobrý. No jsem velice zvědav. Já možná, až to prostě přečtu, tak bych mohl třeba točit i recenze na ty komiksy. Uvidím, ale tohle jsem prostě musel mít ve sbírce. Tak jo, to je pro toto video, kamarádi, všechno a v následujícím unboxing videu si teda otevřeme tuhle potvoru. Díky moc, že jste sledovali až sem, dejte lajkos a já mám tak na, kurva, tak na 3 měsíce, což jistno uvidíme. Uvidíme, jestli po soutěži, až budu mít víc klidu, se do toho vrhnu víc než teďka. Mějte se a ahoj. Čau.